Já budu hlavně poslouchat, ale teď jsem donucen mluvit. Několik možná nesouvislých poznámek. Možná si někteří z vás všimli, že už mnoho let sklízí posměch jedno zvolání. Já jsem na jedné velké manifestaci na Václavském náměstí cítil jsem, že ke konci nějakého mého projevu či vystoupení by mělo být něco vzletného. A řekl jsem, pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Za tuto vzletnou větu, za toto zvolání sklízím 20 let posměch. Já bych se ale k tomu vrátil, protože to souvisí s tématem zde otevřeným. My v éře toho ohromného rozvoje komunikací jsme zahlceni informacemi. Kolem té zeměkoule lítají miliardy informací, jako viry, jsou přenosné z kohokoliv na kohokoliv a já bych rád opakoval to, co kdysi říkal Josef Šafařík, totiž, že je dost velký rozdíl mezi informací a pravdou. A čím se liší pravda od informace? Liší se právě tím, že není anonymní, že nepřelétá jako nepolapitelný virus, ale že za ně někdo ručí. Mně se zdá být to osobní ručení jakousi naprosto substanciální složkou pravdy. A to dotyčné zvolání tím, že tam je též zmíněna láska, tak jakýmsi způsobem prstičkem poukazuje právě k tomu fenoménu toho osobního ručení, toho čehosi velmi lidského, svým způsobem nebezpečného, riskantního, čím je ta pravda zaručována. A jinou takovou součástí té pravdy podle mého mínění a mých zkušeností, takovou bytostnou součástí té pravdy, na kterou se zapomíná, je nadhled. Já si myslím, že když se někdo bere příliš vážně, začíná být podezřelý a dostává se na šikmou plochu. Na té šikmé ploše jsou různé stanice, jako například sebeobdiv, fanatismus, posedlost, ale i jakási taková opatrnost a tak dále a tak dále. To všechno nepatří k pravdě. K pravdě patří právě ta ručící osobnost. A mě neobyčejně těší, že toto zvolání během vteřiny vymyšlené už mě strkali na balkon a já pořád přemýšlel o tom zvolání na konec toho projevu. Já myslím, že mohu mít radost z toho, že to zvolání pořád někoho dráždí. Mám-li slovo, tak bych snad ještě mohl mít jednu poznámku dotýkající se toho tématu svobody. Já jsem zažil několik odchodů z vězení a pozoroval jsem tento úkaz u různých přátel.
téměř vědecky jsem se zabýval fenoménem postvězeňské psychózy. A v tom vězení, zvlášť když tam je člověk dlouho, tak si zvykne na některé věci, například na to, že o ničem nerozhoduje. Od rána do večera je vše přesně někým rozhodnuto, což je svým způsobem pohodlné, na to si, a i když se to někomu nelíbí, tak si na to zvykne a prostě žije ve světě, který mu nabízí, respektive vnucuje naprosto přesný režim životní. Člověk žije neustále uvnitř nějakého kolektivu, není nikdy sám, že, což ho zprvu rozčiluje, posléze si na to zvykne. No a teď náhle je vyvržen z toho vězení ven a zjistí, že se musí pořád o něčem rozhodovat. A on si musí ráno, když mu zazní budík v 7 hodin, tak on přemýšlí, jestli ještě 4 hodiny si pospí a potom naopak sebou hodí, aby něco stihnul. V zápětí se musí rozhodnout, jestli si vezme šedivé kalhoty nebo černé kalhoty. V zápětí se musí rozhodnout, jestli pojede tramvají, nebo autem, nebo půjde pěšky, nebo pojede metrem. A už ho začíná bolet hlava. A představte si, že teda 24 hodin denně, nebo aspoň řekněme 20 hodin denně, je vrhán do této nepřetržité nutnosti se rozhodovat a volit mezi nějakými alternativami. Já jsem pozoroval, že to má dva charakteristické, nebo asi tři charakteristické prvky, ta postvězeňská psychóza. Takový nejdrastičtější její projev je strašná touha vrátit se do toho vězení, aby to zas bylo tak, jak jsme navyklí, že jo, a aby jsme nemuseli ta rozhodnutí činit. Já jsem pozoroval, jak mnoho vězňů, kteří leta letoucí snili o tom dni, kdy vyjdou ven, jak se tam za 2 dny vrátili, že podvědomně v nich pracovala ta touha mít zase klid, že být zbaven té nutnosti neustále o něčem rozhodovat. Další snad zajímavá věc, ten život v té kolektivitě. Já jsem pozoroval i na sobě samém, že jsem nedokázal být sám. Když hrozilo, že budu sám doma třeba, tak jsem zavolal nějakého přítele, jestli by mě narychlo nenavštívil. I na to si člověk zvykne, že je pořád mezi lidmi, že a ta samota ho najednou děsí. Připadá mu jako cosi iracionálního a to všechno tedy souvisí se svobodou. A já jsem to už víckrát provedl, že jsem ten postvězeňský stav přirovnal ke stavu naší společnosti. Podle mě to vysvětluje i tu silnou podporu, kterou mají komunisté, ať se jmenují tak či onak. Ona totiž, oni nabízejí tu jistotu, že ano, a nabízejí přesně to, co v každém člověku je, totiž, že mu něco znemožňuje klid, že se musí o něčem rozhodovat. To je nepříjemný stav. Ta svoboda je těžká věc, komplikovaná a v každém člověku ve větší či menší míře dříme
ta chuť vrátit se do toho vězení, řečeno metaforicky. Prostě ta chuť si usnadnit život tím, že zas až tolik svobody míti nebudu. To je jedna z věcí, ne jediná, kterou si vysvětluji tu podporu komunistů, protože oni nabízejí právě ten, všimněte si na ta hesla, klid na práci například, takové charakteristické jejich heslo. Tu alternativu budete mít klid, my budeme rozhodovat za vás a řekneme, co a jak má být. My všechno víme, že my rozumíme světu a tudíž se nemusíte do něčeho moc plést. Že? A to je vábivá nabídka, že snad bych měl, jelikož už, co tam? Jo, ano, Petr mi radí, abych něco zvolal. To... Ať žije Pidart. Já bych z různých věcí, které jsem si poznamenal během těch předchozích vystoupení, bych snad se zmínil ještě o jednom tématu. Ve hře Král Ubu od Alfreda Jarryho se vyskytuje věta, kdy Král Ubu říká, popravím dva spisovatele a 200 dalších bude psát, co chci. A mně se zdá, že trošičku to pasuje na jednu velikou geografickou entitu v naší blízkosti. Tam se totiž jakoby rodil velmi zvláštní, sofistikovaný způsob takové obecné manipulace, který má všechny takové vnější znaky demokracie, jsou tam volby, je tam parlament, je vláda odpovědná parlamentu, je svoboda tisku, samozřejmě jenom nebo svoboda projevu, samozřejmě jenom přesně v té míře, v jaké nemůže nějak ohrožovat tu moc. A když náhodou nějaký oligarcha se vzepře té manipulaci a s tím mocenským centrem nemá ten podřízený vztah, nějak se začne osvobozovat, tak zahučí na Sibiř jako Chodorkovský, že? A je to ten spisovatel, který byl Králem Ubu popraven, aby těch dalších 200 psalo, co Král Ubu chce. Že? A mně se zdá, že to je téma, které se nám vrací, které bychom si měli připomínat a které mimo jiné ukazuje, že vůbec neskončila éra diktatur a totalitních systémů. Ona možná skončila v té klasické podobě, jaký známe z 20. století, ale rodí se nové, daleko sofistikovanější způsoby ovládání společnosti a vyžaduje to bdělost, opatrnost, obezřetnost, studium, nadhled. Mám-li uzavřít vzletným zvoláním, tak bych zvolal lidé, bděte.